Jaký je váš osobní cíl? Kolik chcete nemovitostí a kolik vám mají přinášet měsíční příjem? Tímto se musí začít na počátku a postupně to upravovat. Začněte tedy s tím, kde se nacházíte nyní, kolik dnes máte nemovitostí a jaký příjem z toho máte. Pak se podívejte do budoucna na přesný čas, třeba za 15 let, a znovu se zeptejte sami sebe, kolik chcete mít příjem. Pokud to máte napsané, tak pak přichází to nejdůležitější. Vyplň tu mezeru. Pokud tedy chcete 80 000 Kč měsíčně v dnešní hodnotě, tak to v praxi znamená vlastně asi 5 bytů 2KK v Praze. Pokud nyní máte jeden, tak se musí další 4 dokoupit. A pokud vaše příjmy a investiční kapitál vám dnes dovolí nakoupit pouze 2 byty, tak můžete začít, ale musíte mít plán. Kdy přidáte další 2 nemovitosti, které potřebujete pro splnění vašeho cíle. V plánu tedy bude uvedeno, kolik potřebujete mít celkový příjem rodiny, abyste mohl žádat o další úvěr a kolik potřebujete mít vlastních peněz. Takže třeba za 3 roky budete připraveni na další byt. Vaše příjmy se totiž postupně zvyšují o příjmy z pronájmu, takže vaše bonita roste. A pokud se zvyšuje hodnota nemovitostí, tak počase zjistíte, že nepotřebujete tolik vlastních peněz a stačí dát bance některou z vašich starších nemovitostí jako dodatečnou zástavu. Nemovitosti dlouhodobě v Praze rostou tempem 7,7% každý rok, takže toto je do budoucna ohromná výhoda. Současně vím, že úvěr mám na 30 let, ale rentu chci za 15 let, takže musíte mít dobře nastavené úvěrové postupy, abyste si pravidelně z nemovitosti vytahovali část zaplacených peněz na snížení dluhu a hlavně část peněz z navýšení hodnoty nemovitosti. To znamená, že při správném nastavení a ideálním růstu trhu může vaše renta za 15 let být 40 000 z každé 50-metrové nemovitosti. Pokud chcete vědět více detailů, rádi vám to ukážeme na vašem konkrétním případu. Pokud vás zajímají investice do nemovitostí, podívejte se i na další videa na našem YouTube kanálu. A pokud se o nás chcete dozvědět více, nebo si případně domluvit osobní schůzku, tak klikněte zde. Abyste nezmeškali další nová videa, tak dejte odběr pod videem a nezapomeňte zaškrtnout zvoneček pro upozornění na nový obsah.